Karlo, si a co? Chvíl, strach. Se zrychlil, abys měl fízu. Strach. Krátká klety o náhodě. Máš strach? Máš strach? No nemám. Tak ne. Nebuď se proto se mnou. Mám hlad. Chci tě sundat. Chci tě sundat. Chci tě sežrat. Chci ti to vrátit. Ty šašku. To se ti nepodaří. To se ti nepodaří. To si